Plzeňská koalice chce regulovat venkovní reklamu. Připravuje proto opatření na omezení takzvaného vizuálního smogu. Jak uvedl plzeňský primátor, cílem regulace je především zlepšení kvality veřejného prostoru. Cílem je eliminovat z veřejného prostranství, z veřejného prostoru smog, který nás ruší, to znamená velkoformátové plochy, zejména ty plachty na domech, samozřejmě některé billboardy, lavičky, ale přistupujeme k tomu proto, že si myslíme, že to je správné, stejně jako u regulace hazardu. Opatření ohledně regulace venkovní reklamy se dotkne širšího centra Plzně. Začínáme s tím širším centrem města. Je tam to historické jádro a přilehlé oblasti, zejména ty velké ulice, jako je Klatovská, Americká. Jde nám o to, aby tam, kde se pohybuje nejvíce lidí, tam, kde nejvíce lidí vnímá ten veřejný prostor, tak právě aby tam se to trošičku vyčistilo. A my tím neodstraňujeme veškerou reklamu, jde jen o to ji regulovat, tak aby to množství bylo přiměřené, aby tam byly provozovny označovány nějakým kultivovaným způsobem. Regulaci bude řešit jak připravovaná změna územního plánu, tak také nařízení Rady města. Ve změně číslo 4 územního plánu Plzeň se zabýváme vizuálním smogem, řešíme vlastně stavby pro reklamu, které jsou větší než 8 metrů čtverečních a jsou skutečně považovány za stavbu, to znamená, že se k nim vyjadřuje a povoluje stavební úřad. To znamená, že jsou to bigboardy, billboardy, velké obrazovky a podobně, prostě to, co je skutečně stavba. Takže tohle bude řešit územní plán. Ve chvíli, teď se začíná změna územního plánu projednávat, myslím, že 14. dubna je veřejné projednání, poté podle stavebního zákona prostě probíhá projednání, vyhodnotí se všechny připomínky a poté bude schvalovat potom zastupitelstvo tu změnu. Pokud připravovanou změnu územního plánu plzeňské zastupitelstvo schválí, což by mohlo být v září letošního roku, začne platit okamžitě. Od té chvíle tedy nebude možné povolovat další stavby pro venkovní reklamu. Samotné nařízení, které se zaměří na reklamní plachty a další typy reklamních zařízení, které stavbou nejsou, by pak mělo začít platit od 1. ledna roku 2026. Co se týká nařízení, takže tam je odložená účinnost od 1. 2026 a je to i z toho důvodu, že pokud by někdo už třeba dneska měl nějaké smlouvy nebo třeba připravoval nějaké plachty nebo to, co se vlastně bude týkat toho nařízení, tak abychom nezmařili investici a předešli jsme nějakým arbitrážím. Z Plzně Lenka Prokšová, televize ZAK.